Termín zavedení eura dosud není znám, je ze spousty důvodů, které vy poměrně srozumitelně vysvětlujete. Na čem vlastně nyní Česká národní banka spolupracuje společně s Národním koordinačním centrem? Jsou tady minimálně dvě roviny, jak Česká národní banka v celém tom procesu v této chvíli spolupracuje. Ta první je opravdu technická, organizačně technická role, k tomu slouží celá ta národní koordinační skupina, kde Česká národní banka se snaží například vést a garantovat pracovní skupinu pro finanční sektor a společně spolu garantovat pracovní skupinu pro komunikaci. Toto jsou všechno technické organizační role, které musí být připraveny před tím, než se zavede euro, než se stanoví termín zavedení eura. A celá druhá oblast, o které můžu říct, že Česká národní banka poskytuje odborné analýzy, odbornou radu, právě směrem k té politické reprezentaci, ve chvíli, kdy my zpracováváme analýzy sladěnosti a zde se právě snažíme za prvé v čase hodnotit, jestli ta sladěnost postupuje a za druhé, jestli je stejná sladěnost jako v ostatních okolních zemích a na základě toho by politická reprezentace mohla dát doporučení, kdy vstoupit do eurozóny. Takže to záleží na politické reprezentaci. Vy za Českou národní banku se budete zabývat i bankovními systémy, vlastně jak je přizpůsobit zavedení eura. A co vlastně finanční instituce, respektive IT společnosti mají očekávat? Ono to vyplývá tak trošičku z té pracovní skupiny pro finanční sektor, kde se snažíme dopředu zmapovat, co všechno bude nutné připravit před zavedením eura. Snažíme se to rozfázovat a snažíme se právě přemýšlet tak, aby ty náklady byly minimalizovány. Vy jste se zeptal, co všechno bude, nedokážu takhle říct, protože to bude velký dlouhý seznam, ale faktem je, že když se rozhodneme a už bude rozhodnuto jít systémem velkého třesku, tak bude nutné v té chvíli být připraven tak, abychom na nic nezapomněli. Znamená, my už v této chvíli pracujeme na nějakých legislativních úpravách, organizačně technických, aby došlo k hladkému přerodu z české koruny na zavedení eura. A vy už českým firmám poskytujete nějaké informace, kam se vlastně mají obrátit, když se chtějí dozvědět další podrobnosti ohledně jednotlivých kroků při zavádění? Tak určitě firmy se můžou podívat na nově vzniklou internetovou stránku www.zavedenieura.cz, kde jsou publikované veškeré informace o vlastně přípravě k zavedení eura v České republice. Vznikl a v loni byl publikovaný Národní plán zavedení eura v České republice. Tento plán je každým rokem aktualizován, dochází ke zpracování tzv. Zprávy o pokroku. A samozřejmě, pokud někdo žádá další informace, tak i na Českou národní banku se může obrátit na naši odbor komunikace. Dobře, děkuji. Taky.